Tvojí práce? Jakou práci, Radko? To nevymyslíš. Fuck this shit, reálně. S tím vším, co se teď děje ve světě, je, myslím, dost jasný, že se jako lidi trochu víc zaměříme na důležitý témata, mezi který patří například bezpečí nebo ochrana lidských práv. A proto naprosto přirozeně vzniklo hnutí za bojkot samoobslužných pokladen. Proč? Já nevím proč. Od toho tady máme odborníky v komentářích na Facebooku. Ahoj, já jsem Lejla a dneska pro vás nemám vymyšlenou otázku, protože tohle video je čistá improvizace. Narazila jsem na tuhle bizarnost a řekla jsem si, že to prostě musím zpracovat, protože jakožto někdo, kdo má už několika letou zkušenost s prací za pokladnou a s prací v obchodě, si myslím, že mám k tomuhle tématu co dodat. Nejdříve se podíváme na facebookový profil Hradecká drbna. Na článek pojmenovaný Nejsem v obchodě na brigádě. Lidé na internetu vyzývají k bojkotu samoobslužných pokladen. Jaká je realita v obchodech? Nejde o rychlejší nákup. Jde o rušení pracovních míst, zvyšování zisků a přesouvání veškeré práce na nás. Bez mzdy, bez výhod. Dokonce i bez obyčejného děkujeme. Dobře, Michale, začínáme dost silnými tvrzeními, které jsou podle mě ale absolutně mimo. Nejde o rychlejší nákup. Tak tady přesně bych použila krásný starý český přísloví, jaký si to uděláš, takový to máš. Kouzlo samoobslužek je v tom, že pokud s tím umíš pracovat, jsi schopnej od té pokladny odejít reálně do 20 vteřin. A to počítám, že máš třeba 10 položek. Samoobslužné pokladny jsou schválně dělaný proto, aby byly co nejvíc intuitivní, protože výrobce počítá s tím, že ne každý je prostě friendly s moderní technologií. Rušení pracovních míst. Neslyšela jsem o tom, že by v jakýmkoliv obchodě došlo k propouštění zaměstnanců kvůli samoobslužným pokladnám. Nestalo se tak ani u nás. Ona totiž práce na té pokladně je pořád, protože například naše pokladny neberou hotovost, takže na té pokladně stejně musí neustále někdo být, akorát se tam prostě netvoří takové fronty. A i pokud se stane to, že třeba půl hodiny na tu pokladnu nikdo nepřijde, protože všichni využívají samoobslužky, hádej co? V tom obchodě je 3 prdele práce i bez nutnosti obsluhy pokladny. Nevím, Michale, kde bereš zvyšování zisků, protože na platech pokladních se tímhle neušetří, zboží je furt stejně drahý a víc zákazníků kvůli těm samoobslužkám do obchodu taky nepřijde. Naopak ty samoobslužky, hádám, nejsou levná záležitost a jejich provoz a údržba určitě teda taky ne. Ale co se týče přesouvání veškeré práce na nás, jakožto na zákazníka, pokud je to takhle, už se v podstatě vyplatí si ty rajčata vypěstovat doma, ne, Michale? Nebo si upíct ten chleba. Pokud má někdo opravdu takovou představu, že veškerá práce v obchodě znamená namarkování zboží, obávám se, že celý ten názor je úplně, ale úplně mimo. Jenom hloupé ovce chodí na samoobslužné pokladny, zadarmo tam ze sebe dělat prodavačku. Píše na Facebooku Jan, další z komentujících pak s nadsázkou dodává, že pokud to takhle půjde dál, budou po zákaznících řetězce brzy chtít, aby se zboží rovnou vyložili i z kamionů. Slippery slope argument. Říká vám to něco? Podle mě nejčastější argumentační faul facebookových komentářů. Hodně ve zkratce to znamená, pokud povolíme A, povede to k B, C a až D. A D je katastrofa. Takže se neboj, vykládat to z kamionu určitě nebudete muset. Ono dokonce ve spoustě prodejnách to z kamionu nevykládávají ani ty prodavačky, takže to vlastně nedává vůbec smysl. Nechci tím otevřít cestu k tomu, abych pak s automatem fungovala nejen v obchodě, ale i v bance, na úřadě, v servisu, v lékárně, na benzínce, u doktora či kdekoliv jinde. Uvedla Konečná na svém Facebooku. Stěžuje si tak na technický rozvoj a přikládá obrázek vygenerovaný umělou inteligencí.
Odmítám samoobslužné pokladny. Nejsem pokladní, jsem zákazník. Chci lidskou obsluhu, ne stroj. I swear, pro některý lidi podle mě vůbec nejde o to, že jsou líní nebo neschopní si namarkovat to zboží na samoobslužce. Pro některý lidi je to podle mě, že potřebují mít pocit toho, že je někdo obsluhuje. Po mých dlouholetých, mnohočetných zkušenostech s prací s lidma, ať už jde o kavárny, restaurace nebo teď právě obchod, někteří lidi se podle mě prostě vyžívají v tom, že mají špatný den, špatnou náladu a tak jdou do těch služeb, jdou do toho veřejného prostoru a dělají peklo lidem, kteří je musí obsluhovat. A hády co, pokud ti přijde do obchodu nebo restaurace nebo kavárny protivnej zákazník se špatnou náladou, ty k němu stejně musíš být milá a v tom podle mě kolikrát vězí nějaká zvláštní úchylka nebo potěšení z té situace, kdy ty víš, že můžeš být jako prdel nepříjemnej na toho člověka, co tě obsluhuje, ale víš, že ten člověk ti to nemůže vrátit zpátky. Víš, že ten člověk na tebe stejně musí být milej a pokud nebude, tak ty máš právo si na toho člověka stěžovat. Fuck this shit, reálně. Nasrat. Reálně nasrat. Výborně, co se týče toho propouštění zaměstnanců, máme tady vyjádření někoho, kdo je k tomu mnohem povolanější než já. Lidé se často ptají, zda kvůli automatizaci neubývá práce pro zaměstnance. Můžeme potvrdit, že nástup samoobslužných pokladen nevede k propouštění. Práce je na prodejnách stále dost, jen se mění její náplň. Zaměstnanci jsou navíc stále potřeba i u samoobslužných zón, kde pomáhají zákazníkům, vysvětluje Iveta Barabášová z Lidlu. A to je přesně to, o čem jsem mluvila. Ta představa, že jediný, co pokladní v obchodě dělá, je markování zboží, je extrémně mylná a extrémně naivní. Nemluvě o tom, že i ty samoobslužky potřebují nějakou obsluhu. Z mojí zkušenosti nejčastější důvod toho, proč musím přes celý obchod letět k té samoobslužce, je to, že někdo šel k té samoobslužce, na který je napsaný, že se tam platí pouze kartou, on si tam namarkuje zboží a pak si přivolává obsluhu, protože má jenom hotovost. Přesuneme se na komentáře pod tím Facebook příspěvkem. Samoobslužné pokladny nevyužívám. Přijde mi, že beru lidem práci. Ne, Radko, nebereš lidem práci. Ubíráš lidem na práci. A to je dost zásadní rozdíl a je to důvod, proč bys k těm samoobslužkám měla chodit, když máš možnost. Levnější zboží tam je to vlastně jako brigáda. Nikdo nic mi nedá zvýhodněného za práci. Řetězce vydělají více za to, že ušetří na výplatě pro někoho. Četla jsi ten článek, Radko? Kdybys ho přečetla možná o trochu pozorněji, reálně by ses dočetla, že tohle není pravda. A stěžovat si, že nedostáváš žádný cenový výhody za tvojí práci? Jakou práci, Radko? Reálně, jakou práci navíc uděláš tím, když to zboží, který by si stejně musela hodit do košíku, vyndat ho na pokladnu, počkat, až ho prodavač nebo prodavačka namarkuje, zaplatit a pak si ho dát zpátky do té tašky nebo košíku, kde je reálně ten rozdíl na samoobslužce to, že ty ho místo na pás přejedeš přes ten sken a pak si ho dáš do tašky. Reálně, teď to tu práci ušetří. Ušetří to práci prodávačům a prodavačkám a ušetří to práci tobě. Nemluvě o tom, že já třeba osobně chodím jenom na samoobslužky, když to jde. Už kvůli tomu, že většinou mám sluchátka a nebo se jednoduše nemám náladu s nikým moc bavit. A taky proto, že když dělám třeba větší nákup, tak nemám ráda takovej ten pocit toho, že na té pokladně jsou oni většinou rychlejší než já. Takže já musím ten svůj nákup rychle házet do tašky, nějak si to tam prostě srovnávat, uklízet, aby mohla markovat hned po mně. U toho musím, nedej bože, hledat hotovost. V ideálním případě si cvakám kartu na telefonu a ještě vlastně musím hlídat, jestli se mi třeba všechno vejde do batohu nebo do tašky a jestli náhodou nebudu potřebovat ještě jednu tašku. To mi přijde mnohem víc stresující a nepříjemný, než stát u té samoobslužky, kde většinou není
absolutně žádná fronta, kde si můžu svým vlastním tempem v klidu ten nákup namarkovat, v klidu si ho dát do tašky, v klidu zaplatit. Já vlastně miluju samoobslužný pokladny. Jak jako zákazník, tak jako prodavačka. Prostě to šetří práci, čas a nervy úplně všem. Kromě average uživatelů Facebooku hádám. V kadeřnictví se také nestříhám sama, v restauraci si nevařím sama. Vše to jsou služby, za které platím. Budu se opakovat, ty věci do košíku si stejně nastrkáš sama. A přirovnávat to například ke kadeřnictví nebo restauraci, to jsou služby, na které většinou musíš mít nějakou praxi, nějakou školu, nebo v nich musíš být prostě celkově nějak víc zaučenej. Ta samoobslužka je blbůvzdorná, protože je dělaná pro lidi, kteří s tím prostě nemusí mít nějakou předešlou zkušenost. V kadeřnictví platíš za to, že někdo nejspíš musel vystudovat nějakou školu, musel mít nějakou praxi, musí platit nájem za prostory, musí platit ty pomůcky k tomu stříhání a k tomu barvení. Plus jim z toho všeho musí samozřejmě zbýt něco, aby se i uživili. Tohle se absolutně nedá srovnávat s namarkováním zboží v obchodě. Ne, můj obchod. OK, kašlu na to, dávám tam fireplace. Vždy to je pravda. Nejsem za to placená, abych si to markovala sama. Proč zrovna markování? Proč specificky ta činnost markování je pro některý lidi tak hrozně triggerující? Proč jim třeba nevadí, že si do toho obchodu reálně musí zajít sami a musí si to zboží vybrat sami a naskládat do košíku sami? Proč jim nevadí to zaplatit a pak si to sami odníst do auta a doma si to sami vyložit? Proč specificky to markování? Mám rád tlačenku s kefírem. A co ty? Jeden z nejinteligentnějších příspěvků v téhle komentářové sekci. Odmítám švédský stůl, jsem host na dovolené a ne na brigádě. Chci být obsloužen jako za komunistů, ať číšník všem donese párek a rohlík. Úžasný. Nevymyslela bych lepší přirovnání. Dále tu máme příspěvek, který se z nějakého důvodu nachází na facebookové stránce Přiznání kluků. A tento příspěvek se táže. Používáte samoobslužné pokladny? Podíváme se, co na to Češi. Přesně tak. Ne a nechci je používat. To se za chvilku budu u kadeřníka stříhat sám, nebo? Ne, nebudeš se za chvilku u kadeřníka stříhat sám. Protože stříhání vlasů vyžaduje nějaký skill. Naposledy, co jsem koukala, tak pípnutí čárového kódu na samoobslužný pokladně nevyžaduje žádnou školu ani praxi, ale čím dál víc začínám mít pocit, že ty samoobslužky jsou jistá zkouška toho, jestli tvoje kognitivní funkce fungují tak, jak by měly. Ne, nejsem placený jako pokladní, ale jsem zákazník. Nenávidím je. To jsou celkem silná slova, Jitko. Proč pak je nenávidíš? Nevíš co? Není potřeba dalšího komentáře. Nejsi pokladní, krade to lidem práci, nejsi za to placená, chceš, aby tě někdo obsloužil. V pořádku. Ani to neumí pozdravit a usmát se, dohadovat se a nechat se buzerovat plastovou opičárnou. Drahý Danieli, jestli se opravdu cítíš buzerovaný samoobslužnou pokladnou, protože po tobě chce zaplatit za tvůj nákup a neumí pozdravit a usmát se, myslím si, že existence samoobslužek je to poslední, co by tě mělo trápit. Ne, nikdo mě neplatí za brigádu. Ať zaplatí pořádně pokladní a nebudou mít fronty. Ne, pokladní mám zaplacenou ve zboží, které kupují. Nejsem zaměstnancem obchodu. Ne, nejsem pokladní. Ne, nejsem pokladní. Nejlepší zasraná věc, co lidstvo vymyslelo. V Kaufu jen načárkuješ vše do skeneru, takže vlastně ani nevadí, když máš velký nákup, prostě pecka, boží věc. Ano, prosím, ano. Někdo to chápe. Za mě jako introverta jsou fajn. Nepodporuji to. Chodím tam, kde je člověk. Tady se vymýšlí samé píčky a prodavačky nebudou mít co žrát. Tak to už jsme si myslím vyjasnili, že takhle to úplně nefunguje. Systém je na nic, třeba supermarkety a ty jejich chemické produkty. Ej, to nevymyslíš. Chci obsluhu, ne práci. Nejsem brigádník. Teda, paní se 3 rukama byste si to zboží namarkovat mohla sama.
325 komentářů. Souhlasím, samoobslužnou pokladnou stejně nikdy neprojdu. Musím volat obsluhu. Klidně ať to zruší. Teda pokud nikdy neprojdete samoobslužnou pokladnou, prostě se na ty samoobslužky vyserte. V tom je to kouzlo. Pokud chcete, můžete na tu samoobslužku jít. Pokud nechcete, vždycky máte možnost jít na tu normální pokladnu. Zatím jsem nevyužil nikdy samoobslužnou pokladnu. Ne, že bych byl staromilec, ale tyhle krámy mě prostě serou. Neasi. Zlatý komunismus. Všechno, co bylo, je dobrý, to, co je, se horší a to, co bude, to je úplně nejhorší. Zlatý starý časy, fakt. Přesně, kurva, platím marži. Přesně, kurva, platím marži, chci obsluhu. Nazdar. Tohle je přesně ten případ toho, kdy se někdo vyžívá čistě v tom, že ho někdo obslouží. To je archetyp. Z dezoláctví se reálně stává archetyp člověka. A nebo ať slovní potraviny na doby komunismu a lidi hned budou brigádničit i zadara za téma fofr pokladnama. Mám se do toho pouštět? Pustíme se do toho, jo? Buď vždycky připravená zvládnout život i zlatíčko. Přestaň si omlouvat lidi, kteří si... Jsou 3 typy lidí, na které bychom ve svých životech... Víš, co je důležité se v dnešní době učit? Nechat... Why are we still here? Just to suffer? Tak, tady bych to asi radši ukončila. Doufám, že jsem řekla tak nějak aspoň většinu toho, co jsem chtěla. A napište mi, prosím, do komentářů, jaký názor máte tady na to vy. I pokud se mnou nesouhlasíte, já se ráda o tomhle pobavím a ráda si přečtu váš názor, ale... ať to má, prosím, nějaký smysl. Napište mi ale i pokud se mnou třeba souhlasíte, ale chtěli byste k tomu ještě něco dodat. Tady máte můj cosplay Instagram, pokud jste aspoň trochu nerdy. A nezapomeňte mě odebírat, protože už teď pracuju na dalším videu. No nic, mějte se zatím krásně, nepište prosím dezolátní komentáře na Facebooku a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím bye!